Dále. Zbláznil ses? Přinesl si mám tu seminární práci. Vy vybrujete? Ne, nevybruju. Ale to je dobře, že vybrujete, pane docente. Protože vám to dává takový lidský rozměr. To vám sluší. Dobře, slečno Kudinová, tak my tady s kolegou potřebujeme ještě probrat nějaké věci, tak když budete tak laskavá, tak tu práci položte sem a... Tak se uvidíme na semináři. Tak naschledanou. Naschledanou.